Opravdové zločiny. Hezké cokoliv. Ať už Ať to už. posloucháte ano. kdykoliv. <laughs> no co, je tu další epizoda, teď už víte. My jsme vám dávali anketu na Instagram, jak si budeme říkat. A musím se přiznat, že jsme se v tom trošku ztratili. Mm -hmm. Je to hodně takový, mně přijde hrozimo z nápadů a všechno tak vyvážený. No, velezli z toho v podstatě lovci zločinců. Mm -hmm. A ty jste psali docela dost i do zpráv. Mm -hmm. A nebo milovníci zločinů. No. A nevím, jak to jako rozseknout. Mně se spíš líbí lovci zločinů. Lovci. Lovci zločinů, ne zločinců. Tak my, moc zločinců já tak. jsme. Takhle, moc zločinců jsme zatím, zatím nechtěli. pojďme <laughs> přiznat. tak já nevím, no. Tak jak si budeme, aby jsme se mohli jako nějak oslovovat. Mně se to prostě hrozně líbí. Víš, jako že si tak familiárně že se, spíš, nějak, jako Mně se líbí lovci zločinů. Tak si budeme říkat lovci. Asi lovci. Lovci je takový, takhle, jako samozřejmě, že jste psali jako uchyláčci a tak, ale... Ale zase je pravda, že když si to jako fakt vezmeme, zdravíme lovce zločinu nebo všechny milovníky zločinu? Hmm. A pak ještě zločinožrouti byly. Ale tak já si myslím, že do třetí se všeho dobrého. Takže zločinožrouti? Asi zločinožrouti. Budeme si říkat žroutci. Zločinožrouti jsou dobrý. No takhle, jako třeba se mi přišli vtipný, jo, ale když si vezmete, že k tomu přijde někdo jako nezasvěcený. A bude tady někdo sedět. Třeba. A teď třeba řeknete, no jo, tak já si tady poslím. víš, jdete třeba na rande, mm -hmm. jo, a teď přijde do toho ten váš drahej nebo drahá a teď co to jako děláš, no poslouchám tady podcast a tam nazdar uchyláci, <laughs> tak nevím, jestli to jako dobře. dveře. Ano, přesně tak. Já jsem si říkala, že bychom mohli zabrousit i do událostí, které se dějí ve světě. Mám takovou notickou, krátkou, hrozně mm -hmm. vtipnou. Našla jsem ji na serveru lidovky.cz. Je teda z 10. dubna, ale já jsem si pro vás jako schovávala, protože. No. Takhle. Schovávala, až se mi založila a teď se mi našla. Ale přijde mi hrozně vtipná. Film očistá, asi většina z nás zná. Znám, neviděla, ale znám. Princip je ten, že je to Amerika, rok nevím, cokoliv, XY, mm -hmm. a aby se. Vymítilo násilí v ulicích, tak je ve Spojených státech jeden den nazvaný očista. Kdy ty, když si chceš s někým něco vyříkat, tak na to máš prostě beztresně celou noc nebo 24 hodin, teď si nepamatuju úplně ten časový údaj, kdo se nechce mhm. a účastní, tak ten se zamkne doma a doufá, že to přežije. Pěkné. Samozřejmě na tom hrozně vydělávají firmy, které poskytují zabezpečení, takové ty bezpečnostní rolety, že mm -hmm. si zavřeš prostě barák a tak. První díl za mě nejlepší, jsou asi tři, ale ten první je fakt dobrý, protože to prožíváte s něma. No, jasně. A začátek a konec, té očisty, se v tom filmu ohlašuje sirénou. Jo. Aha. A je to prostě o tom, že máte, už to tady čtu, 12 hodin na to, abyste třeba zabili někoho, koho nemáte rádi. Nezapomeňte, než si řeknete, že to je skvělý a než vám poběží hlavou ten seznam těch lidí, který byste jako nejradši sejmuli legálně, protože je nemáte rádi. Je pravda, já mám jedno jméno teďka velice no, v hlavě. počkej, nezapomeň na to, že, na to, že i my budeme určitě figurovat na pár seznamech lidí, který by nás chtěli jako sejmout. Takže není to až tak jednoduchý, ale... Obyvatelé městečka Krauly. V americkém státě Louisiana vyděsila stejná siréna, která ve filmu ohlašovala čas zabíjení. Policie ji pustila omylem a za chybu se už omluvila. Šlo o to, že tam v tom městečku vyhlásili zákaz vycházení. No. Vůli koronaviroví epidemii prostě večer nesmíš vycházet. No a ty Poldové si řekli: Tak to ohlásíme trošku jinou sirénou, aby se to odlišilo od klasických nevím, varování před hurikánem nebo záplavama a tak dále. A pustili hasičskou rádu, A tu sirénu bohužel použili v tom tvůrci filmu, filmu Očista. Takže lidi byli chudáci pěkný. ve stresu. To je strašně pěkný. A to se stalo v Americe. Jo, Oni celkově ti ani... američani jsou, já jsem ty připomněla, jednou dávali, chodili prostě po ulicích s mikrofonem a přišli za ně jako lidma a dělali se z nich srandu a čekali, kdo na to skočí. A normálně, reálně, borec vyděšený, že že opravdu Godzilla jako existuje Jda. a on jim řekl, ten moderátor, že právě jako utekla a že se semka jako řítí tak Godzilla jako na Spojený státy. Ti lidi byli v panice, oni no opravdu věřili tomu, bodejď, že se věří Godzilla, bodejď. takže Siréně věřím. Je jako pravda, že Siréna je to zpátky asi tři roky, to ty si podle mě ještě v rádiu nebyla. Mm -hmm. Bylo to v týdnu a spustila se Siréna, ale ne v poledne jako první středa v měsíci a prostě byla jako přerušovaná. Mm -hmm. Hele, a teď jsme barák, kde jsou čtyři rády to jste mě nevidí tu paniku. Ty tady všichni začali běhat, co se děje, co se děje, protože nikdo neviděl, co, jako, co to znamená. Já co znamená. Má to nějaký významy, jestli jako přerušovaně, dlouze, kráce, bla, bla, bla. Hmm, ale... Takže jsme jako první zavřeli okna, co kdyby to byl chemický no. únik, rozumíš? A teď jsme jako čekali a teď to je prostě barák plný zprávařů, rozumíš, jako <laughs> média, proboha. A nikdo nic nenašel, takže my jsme jako čekali a teď opravdu tě to jako sevře a říkáš si, tak co, tak rusové přijeli, nebo no. víš, jako, co se děje. No a nakonec se zjistilo, že uh, se to spustilo omylem. Ne. -e. Hmm. Někdo to tady prostě se asi umáčk. Takže Syrena není vtipná v podstatě nikdy. Není. Jenom ve středu. A my teď jdeme na český díl. Mm -hmm. Chceš začít? Začni ty. No. Dobře, dobře, tak... Já tady mám příběh, na který nás přivedl někdo z vás. Já se přiznám, fakt jsem na Instagramu v těch zprávách hledala, Poctivě kdo z to napsal. Poctivě jsem to hledala, abych jako poděkovala za ten tip. Byl to někdo, kdo bydlí v Plzni nebo v okolí hmm. Plzně, na to konto chtěl znát příběh Stříčka Huberta. Který by mohl být nejhorším masovým vrahem v Československu? Až tak, Strejda Huber. Já jsem hledala nějaké informace, abychom to ozdrojovali, tak i dnes Wikipedie, i český rozhlas o tom něco psal. Prostě těch webů je jako dost a v podstatě všichni píšou to samé. Mm -hmm. Takže já udělala takový výcud, který vám tady chci jako odvyprávět, jak to všechno začalo. Je to teda dost možná největší zabiják v českých dějinách a zneužíval snahu lidí uprchnout po únoru 1948 hmm. z komunistického v úzovkách ráje a tyhle ty nebožáky bez ohledu na věk a pohlaví sadisticky vraždil, když jim předtím slíbil, že je převede přes ty hranice. Nee. Do toho ještě navíc údajně spolupracoval s STB. To je zmetek. Tak. A teď začátek, jo? Rok 1891, nový Hrozenkov, narodil se Hubert Pilčík. Na svoje okolí působil jako velmi slušný člověk, milovník přírody a vášnivý bylinkář. Oh, Sám osoby tvrdil, že byl v mládí námořníkem. Pozor, zachránil se při potopení Titaniku v roce 1912. Nekecej. V Senci uplzně, kam se přestěhoval za prací, kde dělal ve Škodovce. Mm -hmm se oženil s o 11 let mladší Antoní, ale děti neměl. Po únoru 1948 se dal najímat jako převaděč přes Šumavu, ale většinu lidí na místo vyvedení na svobodu na odlehlých místech brutálně zabil a poté okradl. Problém je, že se do dneška nepodařilo spočítat, kolik lidí vlastně zavraždil. Protože se nikdy jako nepřiznal ke všemu, jo? Uh -huh. Pokud byste to chtěli vidět filmovaný, tak Dokonce se vracíme zpátky k seriálu 30 případů Majora Zemana. Je to tam. A díl Bestie je o něm. Je. Tak pokud byste si to chtěli pustit, anebo udaně Hra kráska a netvor z roku 1950. Tam se trošku jako bojím, že ta kinematografie nebyla úplně ideální, ale rok 1950, pokud máte rádi starý filmy. A pokud radši čtete, tak náš kolega tady Barákovej, což jsem neviděla, mm -hmm. že se tím inspiroval, Pavel Renčín napsal knihu Vězněná, je to asi jeho nejznámější knížka a právě pojednává o tady té kauze. Respektive u ní se jako inspiroval. Jo, Není jo. to úplně jako přepis, ale je to hodně jako mm -hmm. strašidelný, tak pokud byste chtěli, můžete si počíst. Pilčíkovi otřesný zločiny Začaly vycházet na jevo 6. března 1951, kdy v opuštěné hájence Lipovka u Nekmíře severně od Plzně vypukl požár. Po uhašení toho požáru byly nalezeny značně ohořelé části lidského těla. A poblíž ní pak věci, které ani vysoký žár nerostavil. Třeba kovová přeska od obuvy, kovová výstuha do límce pánské košile a střepiskel brýlí. Mm -hmm. Taky na krku mrtvoly byla nalezená část řetízku a provedená pitva prokázala, že se jedná o zbytky muže asi 175 cm vysokého a kolem 60 let starého. Podle stupně ohoření a nálezu známek, že se oběti vařila krev v tepnách. Bylo potvrzeno, že se jedná o vraždu, protože dotyčný byl doslova upálen zaživa. Pane bože. Bezprostřední příčinu smrti se ale pitvajícím lékařům nepodařilo zjistit, protože jak je v pitevním protokolu doslova uvedeno Bacha citace, jak končetiny, tak i vnitřní útroby většinou chybějí. Totožnost oběti tak zůstala neodhalená. 20. července, to, to byl 6. březen, jo? <tějí významení> takže léto, 20. červenec 1951, vykopali děti v pískovně u Sence náhodou lidskou nohu. Následně bezpečnost objevila mrtvolou ženy ve značném stupně rozkladu, svázanou a s roubíkem v ústech. Vyšetřováním byl pověřen zkušený plzeňský kriminalista Jan Znamenáček, který sloužil u policie už za první republiky. Podle nalezených atypických zubů, se kterými obcházel plzeňské dentisty, což už v té době podle mě něco jako frajeřina, se mu podařilo identifikovat oběť a to byla jedna třicetiletá Renata, někdy také uváděná jako Alice. Mm -hmm. Balejová, plzeňská fotografka, která se narodila 1. ledna 1920, což jsou hrozně jako zvláštní jako ty data narození, víť, rok 1920 no, to je prostě 100 let. Strašně rávno, no. Kterou její příbuzní už od března pohřešovali. i s jejím otcem Emanuelem a 12-letou dcerou, a nebo neteří, protože v tomhle směru, že se vedou jako dohady, mm -hmm. ale byly tři prostě. Ta se jmenovala Daniela, ta dcera nebo netež. Kdy se trojice, a tady to přichází, rozhodla k emigraci. Vrachy údajně omráčil úderem pitlíku naplněným pískem do hlavy, uškrtil provazem a zahrabal v pískovně. Napadlo by tě, že pitlík písku dokáže udělat? Vůbec, tak jako, asi když se správně trefíš, tak to je ono. I klíče má někoho, podle hmm, mě. To je to ono, to je pravda. Znamenáček zjistil, že odejít za hranice chtěla i jedna z Bejliových příbuzných, ale na poslední chvíli ze strachu svůj úmysl odvolala. Hmm. A dobra, že mě, se jako bála, že by je mohly dopadnout a tak. A když ji vyslýchal ten policajt, tak ona se na začátku bála vypovídat protože měla pocit, že po ní jde kvůli tomu přechodu těch hranic, že by mohla někomu Jasně. jako přitížit. Aha. Ale nakonec teda potvrdila, že jí chodí dopisy od té 12. leté Daniely. Mhm. A tam ta dívka psala, že jsou v pořádku v Německu. A když teda ten policajt jí přesvědčil, že opravdu po ní jako nejde, že by jí chtěl za nějaký jako přecházení hranic trestat, tak z ní vypadlo, že tyhle ty lístky nechodí poštou, ale nosí jí je stříček Hubert ze sousední vsi a nechává si za tuhletu donášku platit zlatými šperky. Nekecej. A to už byl jako vykřičník pro tu bezpečnost. A byla zorganizovaná obrovská razie. A co mě třeba překvapilo, že v těch letech už uh -huh. byl jako tak organizovaný, že se, prosím vás, převlíkli za měřiče a elektřiny Ale... a šli jako k pilčíkovi domu. Byl to teda v Senci číslo popisné 149, pokud byste chtěli ten barák. Následovala důkladná domovní prohlídka, při které byly nalezeny spousty oděvů cizích lidí, včetně 12 drahých dámských kožichů. Jejich doklady zavazadla a částečně spálené doklady. Taky spousta zbraní, protože Pelčík měl doma podle té svodky doslova zbrojní arzenál, bacha jo, britský samopal Stengan, armádní rakouské pistole Steyr, nebo Steyr, já nevím, abych to jako nepopletla, ráže 8 mm, domácí pistole CZ-27 v ráži 765, ale také britský důstojnický revolver, německý výsadkářský nůž s vysouvací čepelí a zabijácký pérový obušek s těžkým olověným jádrem, který používali němečtí Falšmerjäger. Ty bláho. Co tam měl Měsíc? Frér, frér měl normálně zastavárnu doma. A teď teda to nejhorší, jo. I otrlé kriminalisty šokoval nález mučícího zařízení v kozím chlívku, kde pilčík držel spoutanou 12-letou Danielu. A teď vás možná napadne, že měl tu manželku. No. A ta o tom nevěděla. Zase nic nevíte, ženy. Opakovaně tu Danielu mučil a pohlavně zneužíval. Trápili hlady, nutili psát ty dopisy příbuzným, že jsou teda v pořádku v Německu. A bacha, aby ji nikdo neslyšel křičet, tak koženými popruhy svazovala ruce a nohy. A na hlavu, a to je fakt jako hnus, nasazovala bednu s dvojitými stěnami vyplněnými hadry. K přívodu vzduchu do bedny sloužila úzká trubka. Víš, co mám pocit? Že jsem byla tady v Praze v policejním muzeu. A já mám pocit, tak, že ta ten, bedna tam je. Ta originální ano, bedna je tam je. Tam, je tam. Takže je se tam. můžete jít na to. Po... Mm -hmm. Tam je ten origoš. Fuj, je no, tam. Ale dobře, to, to Je tam, je tam. V tomhle tomu mučícím přístroji, až se tam půjdete podívat, jo. Tak byla ta leta 12 letá holčina připoutaná až 16 hodin denně, bez možnosti dojít si na záchod, anebo se bránit dotírajícím humizu, což tam jako bylo, protože to bylo v létě Jasně. a seš jako v chlívku, Klívě, no. chápeš, takže tam to bylo jako lítat dost. Později se ukázalo, že hubenou a podvyživenou dívku vidělo u pilčíka několik sousedů, protože její strýček z chlívku pouštěl ven, když nebyla jeho manželka doma. Daniela ale i tak měla štěstí, protože se jí během razie podařilo náhodou objevit spoutanou, zraněnou, podvyživenou a v šoku, ale živou. Pilčík plánoval její vraždu už na 9. září, tedy jen o tři dny později, než proběhla ta razie. Dívka tak mohla vypovědět o věznění i mučení, kterého se na ní bestiální úchyl dopouštěl. Analýzou zajištěných věcí policie usoudila, že kromě otce a dcery Bejlejových Hubert Pelčík zavraždil ještě nejméně tři další lidi, kteří chtěli přejít přes hranice. Patřil mezi ně inženýr Kraus, jeho ostatky se našly v blízkém lese zahrabaný pod hromadou větví, jeho manželka a pak taky plzeňský obchodník Jan Hůrka, který ho u sebe, a to je prostě nejvíc zvrhlý, nechal ten pilčík několik týdnů bydlet a pak ho zabil. To je hrozný. A Pilčík nebyl jenom sadista, ale dokonce i dobrý lhář, takže se snažil jako oponovat i té uh, policii. Přiznával se až pak ve chvíli, kdy proti němu byly nějaký nezvratné důkazy. K vraždě Emanuela Beleje uvedl, že večer 6. března 1951 v Hájence Lipovka, kde by se měla nacházet vyhlášená restaurace. Nevím, to asi lidi z Plzeňska by nám mohli vědět. potvrdit. Několikrát prašil zabijáckým obuškem ve spánku do zátelku, načež ho ještě omráčeného polil motorovým olejem a zaživa spálil. Jeho dceru zavraždil o 11 dní později. Přiznal se i k plánu zavraždit 12 letou Danielu a její příbuznou, která si ale teda naštěstí rozmyslela ten přechod přes ty hranice. Hubert Pelčík byl nakonec obviněn z pětinásobné vraždy, všeobecného ohrožení, napomáhání nelegálnímu na útěku, nedovoleného ozbrojování, znásilnění, omezování osobní svobody, týrání svěřené osoby, ohrožení mravní výchovy mládeže, podvodu a krádeže. Před soudce ale sadistický strýček nedostal. Protože už druhou noc po svém zatčení, nad ránem 9. září 51, se za podezřelých okolností oběsil na dvou kapesnicích. Tajemství, kolik tedy vlastně zavraždil lidí, si vzal sebou do hrobu a pekla. To já nemám a ráda. když si ta si si říkala, zabijou. A ty si říkala, že teda ta bedná je v Pražském policejním muzeu. A, a Bacha, kde, a Bacha kde. jeho hlava je dodnes uložená v Lihu, v Plzeňském ústavu soudního lékařství. Jeho hlava v I, Lihu. Jo. A do jeho domu se nechtěl dlouho nikdo nastěhovat, ale lidi se dokonce báli kolem něj i chodit. Mm -hmm. A nakonec ten dům koupil ten, kdo pelčíka dopadl, takže detektiv znamenáček. Ale je teda pořád jako ve hře, že jsou někde zakopaný další jeho jako... Takže uh, v tom lese to... No a to, to prostě a ti lidi pak se třeba najdou náhodou. Ale já jsem tady zmiňovala, že spolupracoval s STB mm -hmm. údajně, jo. A spolupracoval s něma v rámci akce Kameny. To taky jako dodatek, jo. Jejím cílem bylo odhalení převaděčů a lidí pokoušejících se o ilegální přechod hranic. K tomu se využívali falešní převaděči, kteří převáděli přes uměle vytvořenou hranici, aby vzbudili dojem, že se přechod podařil. Za touto falešnou hranicí byli tito lidé zadrženi údajnými americkými agenty, kteří je přivítali a provedli s nimi výslech. Jehož cílem bylo zjištění totožnosti převaděčů a dalších skutečností. To, že byl Pilčík spolupracovníkem státní bezpečnosti, bylo spochybněno, ovšem několik důkazů této teorie nahrává. Pelčík vlastnil zvláštní povolení pro pohyb v pohraničním pásmu, které se běžným občanům nevydávalo. Jeho sebevražda byla taky značně podezřelá. Údajným omylem dostal místo jednoho kapesníku dva, které mohl svázat a použít jako škrtidlo. Jako původní způsob sebevraždy bylo uvedeno omotání svázaných kapesníků kolem krku a jejich zavázání na uzel. Pitva ale jednoznačně prokázala, že kapesníky nebyly uvázány okolo celého krku a působily pouze vepředu, šlo tedy o oběšení. Ty Takže mu možná někdo trošku napomohl, ale... No já jsem se teď dívám na internetu na tu hlavu v lihu. Šilený striček Hubert. No podívejte se na to, je to ústav soudního lékařství v Plzni. Fojtajbl. Ale Takže... určitě teda to policijní muzeum tam je, ale více takových No, No, ano, Ano, ano. je jich tam více, ale když si to spojíte už s tím příběhem, tak je to, mazec. Tak je to pak mazec. Takže bedna v Praze a v Plzni hlava. hlava. Je to děsivý, je děsivý. Je, ale takže ty jsi, děkujeme za tip. Ale já musím říct, že aniž bysme, bysme se dneska zase jako nedomluvali, o čem, kdo budeme mluvit, a já mám taky jednu uřízlou hlavu ve svém příběhu. A, je, a je, mám je. tam taky požáry, nebo ty si mluvá o peci. A požár, požár. Ano, tak o tom taky budu teďka mluvit. Protože bude řeč o třetí popravené ženě v Československu, která se jmenovala Irena Čubríková. No nepovídej. Ta se teda narodila 15. března 1923, takže dneska opravdu vytahujeme takový starší příběhy. Narodila se na Slovensku a když měla čtyři roky, tak jí zemřela maminka a její otec jí dal do dětského domova, takže dětství měla šílený. Začala od 14 let pracovat v různých bohatých rodinách jako hospodyně a dokonce potom i odjela do Německa, kde pracovala v továrně. Ono to nebylo úplně její dobrovolný, že ale pracovala do zahraničí, oni ji tam prostě přesunuli a musela tam makat v tom Německu. A v roce 41 tady potkala svého prvního manžela a ten se jmenoval Jan Čubírek. Vlastně podle něho pak si vzala to příjmení. Měli spolu dokonce i dceru a syna. A láska to byla veliká, takže se v 45. vzali, ale i přesto, že byla vdaná a měla dítě s ním, tak si našla milence. Ten milenec je strašně důležitý článek tady toho příběhu. Jmenoval se Václav Bernard. A byl mimochodem taky ženatý, takže, Takže se neměli co vyčítat. Neměli se absolutně co vyčítat. Ten jejich milenecký poměr probíhal čím dál tím jako častěji nebo respektive se scházeli častěji. Ona chodila pryč z domu, tomu manželovi to prostě přišlo divný. Ona mu furt říkala, že chodí za kamarádkama nebo že se jde projít. A chodila právě za tím milencem. A tomu manželovi to přišlo samozřejmě divný. Tak začala být obezřetnej a potvrdila se, potvrdilo se to, čeho se bál, že mu je opravdu nevěrná. A dokonce měl přímý důkaz, který si nechal jako kdyby ujistit, že to je pravda. On představ si našel podčicím strojem punčochy, kde byly stopy spermatu. A on mm. to dal doktorovi známýmu. Kdo nekece, aby ještě zjistil, dle, aby zjistil, co to vlastně, a ten mu to potvrdil. Ale podle mě ten její manžel byl hodně jako hodnej chlap, protože jeho to mrzelo, že on tu ženu jako miloval, chtěl s ní být a mrzelo ho to, že to manželství už nefunguje, tak se prý jak často hádali, ale on se furt snažil z toho najít nějaký jako východisko. Ale ta žena mu prostě proto nedávala moc prostoru, pořád se hádali, ty hádky byly jako příhodně velký, že i sousedi to slyšeli, jak po sobě doslova hážou věcma. A místo toho, aby to ta Irena se snažila s ním nějak vyřešit, tak se rozhodla, že ten manžel už je prostě tak, tak ho nemá ráda, že se ho rozhodla odstranit ze svého života. Rozhodla se ho zabít a neplánovala to sama, poprosila na pomoc i svého milence. A co je úplně bizár, tak oni poprosili společně i tu ženu toho jejího milence. To snad ne, počkej. Jo. A... Oni totiž nějak vysvětlili, že, že jí bije a že už neví, co v tom manželství. Ale jakoby nepřiznali, že spolu nepřiznali, něco a dělali vlastně nějaké hrozně týraná žena, až už prostě nemá to žádný jiný východisko. Tak prosím tě, pomohla bys nám, když tak ona s tím souhlasila, i když teda byla, no, bála se, jako měla už je jo. No, ale... tak to je normální kamarádská prozba, když no, přijdeš, že, ale... přijde, že jsi od no jasný. <laughs> ale přistoupila na to, tak začaly teda vymýšlet různé plány. A jako první nápad, tak bylo, že by ho uspali, nebo respektive by, ho, by mu vyměnili léky. A který by si vzal mnohem větší množství a mysleli si, že ho to zabije a pak ho odstraní. To udělali, léky mu vyměnili za jiný, ale ono nic nestalo. To byly nějaké léky na ženské problémy, které prostě i v obrovské dávce Jej, koňské ja. by mu to nic neudělalo, jenže oni střádali plány dál, potom je napadlo, že by ho mohli oběsit a vymysleli to tak, že by ta Irena s tím manželem šla na procházku do lesa, tam by ten její milenec byl schovaný za stromem, vylezl by, praštil by ho něčím a pak by ho oběsili. Když chtěla jít na tu procházku s tím manželem, tak byl chudák zrovna unavený z práce, což mu v ten moment zachránilo život, kdy ji odmítl, nikam s ní nešel, takže tady ten plán padl taky a vyšlo to až do třetice. Teď se trošku bojím. Je to hrozný. Dohodli se, že mu koupí kapky na spaní, ta žena ty kapky vyleje do Becherovky, kterou pil, nebo pro jistotu to nalije i jako do vína a... Uspí ho a potom ho zabijou, a hodí ho pod schody, aby to vypadalo, že z těch schodů spadl, a ještě pro jistotu na něho chtěli hodit kamna. Tak to byl ten plán. Ono to opravdu uh, vyšlo nalila mu do Becherovky kapky na spaní. A prý ho dokonce měla, někteří, jak to říct, jako hecovat. Ne, že to vypiješ celý, to nedáš, ha, ha, ha. A on byl vyhecovaný a tu Becherovku byl úplně celou, takže byl tuhej během té ženy prostě usil. Tak, takže on se těšil, že něco bude. Jo, Měmají hlavně se večer. Hrámě, viď? ona na něj byla milá, takže třeba podle no. mě ten chudák, i viděl ty blaho, třeba se to všechno začne. A to už bylo varování. To bylo chrátu, varování. To, bylo no. varování. Když on... je ženská podezřele milá, tak chlapivácha. Zvypil teda úplně celou tu flašku, uh, usnul a ona ho odvedla, on ještě jako byl v taky jako polospánku, že usínal, tak mu pomohla jako odvést ho do ložnice, kde ho uložila, nechala ho tam, šla do sklepa, vzala si palici, ještě zkusila, jestli ten manžel opravdu spí, spal a přes hlavu mu dala dětskou plínu jej, jejich syna, aby se nedívala na ten jeho obličej a několikrát ho udeřila do hlavy, do obličeje a prý se dokonce ten manžel měl probrat a že na ní jako natahoval ruce, ať toho nechá. prostě úplně bezcitně ho prostě rozmlátila. Rozmlátila mu hlavu úplně brutálním způsobem. To samozřejmě zabilo a ona tady potom, jak dokonala tady ten čin, tak zavolala právě té manželce jejího milence, že už to je teda jako hotovo, tak ať přijde a že ho zhodí spolu pod ty schody. Ona přišla, opravdu hodili jako z těch schodů, že to vypadalo, že spadl. A hodili na něho takový ty kamna, to byly starý, těžký jako kamna, kterýma se aha, topilo. Aha. Tak to na něho hodili. A teď přichází nejhorší část e, celého toho příběhu. Protože samozřejmě teda zahladili stopy s tou ženou, s, smyli všechno krev, podobně vyprali to. <laughs> Ale ona normálně, ta Čubríková, zavolala vlastní malou dceru. Prosím tě, zavolej tatínka, ať se přijde najíst. A ona měla v plánu, aby tu mrtvolu našlo to dítě. Jako svědek. Jako svědek. Samozřejmě ta malá holčička, když prostě uviděla svého tátu tam ležet mrtvýho pod těma kamnama, no, tak začala ječet, prost, co to tam sakra leží. A ta Irena vyběhla před barák a začala křičet, že má mrtvého manžela, lidičky, lidičky, že jo, teď je to jako dávno, tak to sousedství taky fungovalo jinak. Takže obrovský halo a vypadalo to, vytvořila si prostě úplně skvělý jako alibio byla doma, ty to našlo to dítě, ale teda prý sousedí tím, že ji znali, tak si pohrávali s myšlenkou, jestli ho prostě nezabila ona. Mm -hmm. A podle informací, tak i ta policie to hodně zanedbala. Jako třeba, že ty kamna mu ležely na hrudníku, ale on měl rozmaširovanou hlavu. Ale nikomu to nepřišlo jako divný, jo. jo. Hm. Že to tak jako překročili. Ale mám tu ještě jeden navazující příběh na ní. Nakonec u dopadnou ale díky ještě jinému případu. A protože ona fungovala dál, ta Čubírková, našla si, našla si nového přítele v 52. Ten nejmrtvý muž byl pojištěný, takže pojistka, Milence opustila, začala nový život, úplně pohoda. Ten nový muž se jmenoval Ambros Čepka. Přestěhovali se společně z Trutnova, kde žila, tak se přestěhovali do obce Boleras na Slovensku. A bydleli tam na statku, ten její přítel se staral o domytek, ona pásla, starala se o zvířata. A ten příchod na Slovensko pro ně byl hrozně jako frustrující, protože když žila na území jako Česká, samozřejmě to bylo jako Československo bylo jako území, tak tam si žila trošičku jako na výši a jako dáma a najednou se prostě odstla v nějaké vesnici na Slovensku a pasla hmm. do Slovakozy. Teď ještě k tomu ten její přítel byl alkoholik, že hodně rád pil, ale pozor, i ona jako si ráda popila. Počkej, jo? že by karma... No počkej. A prý vyhrožoval několikrát i ten její přítel, že on doslova říkal, že ji zabije a její hlavu hodí do záchoda. Romantika. Romantika, ale kdyby to podle mě udělal, tak udělá mnohem líp, protože to, co udělala ona, si myslím, nemělo daleko tady od toho, tady od téhle věci. Protože 7. prosince 64 ten Ščepka slavil svůj svátek, od rána pil, slavil a ještě ten Večer v opilosti spadl z židle a usnul na podlaze. A v ten moment přichází na scénu opět veřetkyně Čubírková, která se prostě rozhodla, že se ho zbaví. Už už tak se ho rozhodla zbavit taky a dvakrát ho sekerou udeřila do hlavy. A tu hlavu pak oddělila pomocí sekery, nože a sekáčku od zbytku těla. A tělo nadspala do pece na chleba zatopila v ní a ten oheň udržovala celkem, celkem, 35 hodin. Takže z toho jeho těla pak zůstal jenom popel a několik ohřelých zbytků kostí. Ona ten popel rozsypala na cestě před domem. Od sousedů si vypučila nákupní tašku, do které vložila hlavu zabalenou v monterkách. S tou taškou, ona tu tašku držela, šla na MNV, to jako bylo, že jo, za té doby, taky obecní úřad podstatě, a kdyby šla tak šla prostě nahlásit zmizení jako toho přítele a, a měla tu hlavu vzít, měla s sebou. Ona šla oh, taktěj, na to s paškou. No a odešla pak na nádraží a tu jeho hlavu zahodila prostě na záchodě. Tam samozřejmě jsi na nádraží, takže hodně lidí, ta hlava byla rychle objevena a mezi těma vyslíchanýma prvníma se ocitla prá, prá, právě i Čubírková. A ona u toho výslechu, jak oni jako říkali, působila strašně nejistě a vůbec se nespojovalo to, co říkala, řekla něco, pak za dvě hodiny řekla něco jiného. Bylo prostě jasný, že tady něco smrdí. A pak se to naprosto potvrdilo, když oni u ní doma na pohovce našli malou kůstku a zjistili, že to není žádná zvířecí kost, ale že se jedná o lidskou kost, tak se o to začali, začali zabývat víc a zjistili nebývalé teplou chlebovou pec. Ono, totiž ti čubírkovi, nebo respektive ta čubírkova vůbec tu pec nepoužívali na, te, na tom Vy statku. se chtěla zeptat, no. kolik upekli chleba za tu dobu. Ani jeden chleba, ani rohlik tam nebyl. Samozřejmě sousedi to, sousedi to taky jako nějakým způsobem potvrdili, že jako nikdy prostě tam nepekli, to se vědělo. Takže čubírková se přiznala a v souvislosti tady s tím případem v Bolerázu byl exumovan hrob Jana Čubírka, a opožděně bylo provedeno nějaké ohledání jeho ostatků. A prohlídka prokázala, že zranění, kterým vlastně podlehl, tak rozhodně nebyly žádný ty padající kamna a bylo tam naprosto vidět a bylo to evidentní, že ho někdo umlátil nějakým tupým předmětem. Takže vlastně i k tomu se přiznala, byla odsouzená k trestu smrti, žádala samozřejmě i o milost, ta byla zamítnutá a dne 28. září roku 1966 byla v Praze na Pankráci oběšena. A teda ještě se vrátím k tomu jejímu milenci prvnímu. No, ty tak ten, ještě, no. protože samozřejmě ten případ vyřešil, tak ten dostal 15 let vězení. Takže ho našli ještě. Aha. Toho snašli, ten dostal 15 let a ta manželka, ta jeho, tak ta souzena nebyla, protože na ní se nějak vztahovala vyhlášená amnestie zrovna. Takže no tak ještě, to aby byla, tak jakože frér ti zahybá, ty mu teda pomůžeš nějaký jakože kamarádce zabít starýho, A no. až sedět. No. Podívejte se tady, zase mrkněte se na internet, vyhledejte si vlastně toho Ambroze, tam je ta hlava. No, jako tam je stáč, ta hlava, vám na to, nemůže. to nemůžem. To by nám asi smazali, ale podívejte myslím. se, podívejte se na internet, když ho tam zadáte, tak je tam vyfocená přímo ta hlava vedle té záchodové mísy, jak tam pohodila. Hla, myslíte, že ta ženská nikdy jako neslyšela o tom, že třeba se rozejdeš s někým? <laughs> že jako, když je se pravda, že... zamyslíte, kdybyste zabili každýho bejvalýho svýho, Tyba. jako kolik by bylo třeba v některých případech těch mrtvol? To je strašný, ale je pravda, že to máš recht, že ona vůbec nepřemýšlela nad nějakým no. opuštěním. No ne, a když jsme každýho frajera, se kterým už nechcem být, zabili, tak... Něc to by bylo tašek. Někteří máme nalítáno už, no. tak to by bylo mrtvej. Prosím vás, takže takhle se to nedělá v životě, pokud máte nefungující vztah, ne, no prostě má... se zvedněte a děte. No jasně, anebo prostě jako hrdina SMS-kou. Ta, no, prostě SMS anebo nebo e No, to už je jiná liga. <laughs> <laughs> Hlavně zůstaňte na svobodě, na živu a mějte se nám krásně. Ahoj.